Emoce, jak na ně, díl třetí. Když jsme už přijali, zkamarádili se s emocí, dali ji pocítit, že k nám patří, že je v pořádku. Zmapovali jsme, kde v těle se projevuje. Dali jsme si otázku, co by ta část těla teďkom chtěla, potřebovala. A možná jsme i zkusili si to dopřát. Tak použijeme další techniku. Často naše emoce, žárlivost, hněv a tak dál se nám dějí, protože nemáme zaspokojenou nějakou potřebu. Technika U-turn, jakoby obrácení k sobě, znamená, že si zadáme otázku, co bych vlastně potřebovala teď, aby mi bylo dobře. Už jsem ji popisovala v nějakém videu o práci s hněvem, které taky najdete na mém kanálu. Co bych potřebovala teď vnímat, cítit, prožívat, aby mě žárlivost nezužovala. Já sama třeba jsem zjistila, že v momentě, kdy můj muž nebyl doma a nemohla jsem usnout, mapovala jsem si tuhle žárlivost nebo připoutanost svoji, tak jsem zjistila, že potřebuju cítit propojení. A to propojení nemusí být jen s mým mužem. To propojení je možná nějaké takové univerzálnější propojení se vším okolo. Naučila jsem se pak, jak si vlastně tohle propojení sama sobě dopřát. Tenhle ten pocit. A vy každý máte návod k sobě, jak si dopřát něco, co potřebujeme. A kvůli čemu třeba reagujeme na ostatní nepřiměřeným způsobem. Pojďte na to. U-turn, co bych potřebovala teďkom cítit. A taky v praxi, jak si to dopřát. Mějte se parádně. A hodně zábavy na cestě sebeobjevování. Ahoj.